Krásný den, milí diváci. S radostí vítám nesmírně zajímavého hosta, pana profesora jaderné fyziky Jana Raka. Dobrý den, buďte Dobrý u nás, den. Vítám. Velmi jsem se těšila na dnešní rozhovor a myslím si, že si nejenom já, ale diváci naše povídání moc užijeme, protože téma, které asi žijete dnes a denně, realita versus nerealita, tak to bude dnešní téma. Vy jste žil nějakou dobu v CERNu, že? Prostě pracoval. A kolik je to let, prosím? Já jsem v CERNu pracoval od roku 90 v podstatě, takže už to bude kolem 30 let, že jo, teď. To je krásná doba. Takže jste vlastně byl i u vývoje, urychlování částic, tím je vlastně CERN nejpopulárnější a v podstatě výjimečný, jedinečný. Takže jste se možná každý den potýkal s pohledem na určitý formy reality. Víte co, já se domnívám, že jako fyzikové se snaží vlastně pochopit nejvíc jako ze všech možná vědních oborů, co to vlastně je realita, protože my to, co vnímáme, považujeme za jakoby fyzikální realitu. Jo. A to mě také jako k té fyzice přivedlo, vlastně to pochopení, co to je a jakým způsobem vlastně realita funguje. A v CERNu vlastně to byla obrovská zkušenost. Já jsem teda pracoval i v USA na tom urychlovači na Long Islandu, jo, na RIKu, a ještě i v Německu nějaký čas jsem strávil Max Planck Institutu, ale tady na těch urychlovačích vlastně nám, co nám to umožňuje, tak je mnohem hloubš pochopit vlastně jakoby strukturu hmoty a interakcí, které tu hmotu tvoří, neboli těch sil, které vlastně drží jakoby tu hmotu a tudíž celou realitu pohromadě. A co, jako říkám, už několikrát jsem někde zmínil veřejně, že vlastně ta moje zkušenost s CERNu mi nějakým způsobem umožňovala, nebo co mě to přivedlo k tomu vlastně jakoby k pohledu toho, že vlastně nějakým způsobem si pozorovatel tu realitu tvoří sám. A v tom CERNu jsem to zažil jako ve smyslu tom, že když jsme měli příležitost jakoby zkoumat produkci nebo ty kolize těch částic při energiích, které ještě nikdo nikdy pravděpodobně žádný jiný experiment nebo pozorovatel takovou možnost neměl. Když se spouštěl ten urychlovač, tak jsme to viděli vlastně poprvně, jako co, kam historie lidstva sahá. Že jo. Tak se vlastně ukazovalo, že jakým způsobem vlastně ta komunita těch fyziků vlastně interpretuje ty měřený data, jo, a na základě té interpretace vlastně vytváří jakoby model a tudíž vlastně i tu realitu, jo, toho, co se tam vlastně v těch srážkách děje. To znamená, to, co já tvrdím, je, že to, co my děláme, každý člověk neustále je, že nějakým způsobem interpretuje svoje pozorování, jo. A na základě té interpretace vytváří model reality, ale co to ta realita ve skutečnosti je, to je už jako, bych řekl, trochu víc filozofičtější otázka. Jo. Tam se vlastně, když jsme se před tím naším rozhovorem bavili v kuchyňce o tom, co to realita je, tak jsem vlastně říkal, že nejblíž, podle mého názoru, k chápání, co to je realita, mají vlastně fyzikové a ajťáci. Jo. A ty ajťáci právě proto, že vlastně na těch technologiích, těch technologiích počítačů a podobně, tak je vlastně svým způsobem se vytvořila jakýsi model, jak by vlastně celá naše realita mohla fungovat ve smyslu počítačových her, umělé inteligence a podobně. Umělá inteligence je dneska obrovská, jako prochází obrovským vývojem. Mnozí spekulují o tom, jestli někdy v budoucnu počítače nabídou identického jako lidského vědomí. Jo? Jestli umělá inteligence bude schopna prožívat to samé, co prožíváme my. A to si myslím, že je taky zajímavé téma. A vlastně
A tím se můžeme dostávat, jakoby, když jako překročíme hranice, omezení, řekněme, jakoby současné vědy, nebo tak, a vydáme se trochu jako za ty hranice ve smyslu spekulace, co to vlastně by ta realita mohla být, tak se můžeme dostat jakoby k otázkám, které už vyplynuly mnohem, jako před mnoha, řekněme před 100 lety, už vlastně, kdy kvantová fyzika ukázala, že klíčovou roli ve formování, co to je vědomí, co to je realita, hraje vědomí. Jo. A to vědomí ve smyslu, že se ukázalo, že vlastně pozorovatel nějakým způsobem interaguje se světem, který se mu jeví, který se mu jakoby zobrazuje ve formě nějakých vlnových funkcí, což jsou vlastně jakési vibrace potenciály, nějakého potenciálu. A ta interakce vědomí s tímto potenciálem jakoby vytváří informace, které pak my interpretujeme jako realitu. Jo? To znamená, že klíčová otázka v tom, co to je realita, což je otázka, kterou jste nastolila na začátku rozhovoru, tak je informace a co to je informace a jakým způsobem vlastně vzniká. A teďka, když se jako dostaneme, když se skutečně zamyslíme racionálně, jo, bez jakýchkoliv metafyzických přesahů a podobně, když budeme uvažovat čistě racionálně a zamyslíme se nad tím, co to vlastně je vědomí, jakým způsobem vlastně vzniká představa, co to je realita, jakým způsobem vzniká ten vjem reality, jo, tak vlastně, když si představíte, že vy pozorujete nějaký předmět tam venku, jo, tak se vlastně dnešní jako představa je taková, že na každý předmět prostě dopadá neustále světlo, jakoby, jako pole fotonů, které se odráží od těch předmětů, dopadají na sítnici oka. Tam se vlastně vytvoří jakýsi elektrochemický signál, který propaguje tou neurální sítí někam do středu mozku a někde v té retikulární formaci, nebo kde se vytváří vlastně jakoby komplexní vibrační stav té neurální sítě, jo? Ale ať jdete kam jdete, na jakékoliv úrovni, pořád jsou to jenom jakési vibrace, jo? Interakce elektrochemické té neurální sítě. Jo? A v tom mozku vlastně na nějaké úrovni pak nastupuje vědomí, které pozoruje tyto vibrace. A na základě těch daných vibrací vytváří mentální vjem. Jo? Když se podívám tady kolem sebe, vidím tady modrou barvu. Jo? Ale co to je modrá barva? My víme, že elektromagnetické spektrum má vlastně ten rozsah frekvencí elektromagnetického spektra je v podstatě nekonečný. Jo? A jenom nepatrná část z toho je vlastně reprezentuje viditelné světlo. A například modrá barva, nepamatuji si to z hlavy, je třeba 460 nanometrů, nepamatuji si to přesně. A vlastně ta vibrace těch 460 nanometrů se nějakým způsobem zobrazí v té vibraci v mozku a to vědomí pak této vibraci přiřadí vjem modrá barva. Rozumíte? Rozumím. Kterou jsme se tady naučili, že je to modrá. Přesně tak. A to znamená, že vlastně modrá z hlediska vědomí je nějaké číslo 460. Jo? Nepamatuju si přesně, který. Když to červená barva je třeba 700 nanometrů. Jo? To znamená nějaké jiné číslo. Teďka pocit hladu je zase jiné číslo, nebo komplex číselný. Jo? Pocit chladu nebo jakýkoliv pocit, jo? Jakýkoliv vjem jsou vlastně jenom vjemy vědomí a neboli interpretace těch dat, informací, které vlastně vytvářejí jakési vibrace v mozku. To znamená, že cokoliv, co je, co existuje, vlastně je zážitek vědomí. Jo? Vaše vědomí se dívá na jakési vibrace, na jakési čísla. To je ten platonský pohled, jo? Že platonská, skutečná platonská realita je, že existují pouze jakoby svět čistých ideí, ten skutečně jakoby existuje, to jsou čísla, jakoby, jo? Matematika celá. A to, co my pozorujeme, tak jsou vlastně konstrukty číselné, které vytváří, to vědomí nějakým způsobem interpretuje jako viditelnou realitu, ale
viditelnou realitu. Tím myslím, že jakýkoliv impuls, jakýkoliv signál, jakýkoliv pocit, co máte, jakákoliv abstraktní myšlenka, tak vlastně v tom vědomí interpretuje vibraci a to vědomí interpretuje tyto vibrace jako skutečné věci nebo abstraktní myšlenky nebo pocity hladu, chladu, radosti a podobně. To se taky ví, že převažuje obrovsky ta informace, co už v mozku je. Že když se vy se podíváte na stůl, tak by jako to, abyste zjistila, že to je stůl, tak vám stačí nepatrná informace vizuální, která se skombinuje třeba z 10% vizuální informace s 90% té informace, co už v mozku máte, abyste určila, že to je stůl. Jo? Rozumíte? To znamená, že vy vlastně jakýkoliv předmět, jakýkoliv zážitek, tak vlastně celý ten řetěz toho, jakým způsobem ta informace vzniká, vibrace a podobně, tak vlastně o tom se dá, to bude součást vědy, může být ještě po dalších miliony let, jestli tady tak dlouho budeme, ale to, co je na úplném konci tohoto řetězu, že je tam někde vědomí, které pozoruje ty vibrace, jo, a vlastně vjem toho vědomí vzniká tak, že na základě těch vibrací se vytvoří zážitek vědomí, že zelená barva, jo. Tak tenhle ten poslední krok, který si myslím, že z jistého pohledu je vlastně fascinující a ten podstatný, jo, tak ten vlastně stojí za hranicema jakoby vědeckého bádání, protože to už je zážitek vědomí, stejně jako cokoliv, co my prožíváme. To znamená, že nedá se vlastně z toho vědomí jakoby vystoupit, abych tenhle tu poslední fázi nějakým způsobem popsal, protože to je jediný, co je. A současně i to generuje vlastně zážitek mého vlastního bytí a jakéhokoliv bytí. Takže tam se pak vlastně dostáváme na tu hranici jakoby filozofie a mystiky, jo, která vlastně říká, co to jako je vědomí, aby jsme ho popsali ještě pomocí jakoby racionálních slov. Což ale současně přiznáváme, že vlastně už ani nejde. Jo. Když připustíme to, že veškerá existence, veškeré prvky té reality kolem nás, tak jsou jenom zkušenosti vědomí. Ale nic jiného než to, jo, a teďka to je prostě ta podstata toho, čeho se já snažím dneska jakoby sdělit. Jo. Tak ta podstata je, že nic jiného než tyto zážitky, ta zkušenost toho vědomí, nic jiného než zkušenost vědomí neexistuje a nemůže existovat. Protože vy, i když byste řekla třeba, ale já s váma nesouhlasím, jako já sám si, a existuje ještě něco, co je mimo jako možnost toho mého vědomí, no tak ale tím, že to takhle jako na to pomyslím, tak tím už se to vlastně stává zase součást, zase zážitek, zase zkušenost toho mého vědomí. Mě by zajímalo z hlediska měření vědomí, a nejenom vědomí. Když teda, dejme tomu, že předměty jsou zakódované v kódech, možná i myšlenky jsou v kódech. Co, když třeba cítíme lásku? Je to též určitý, jsou to kódy, když někomu něco velmi silně cítím, nebo on ke mně, je to o kódech, nebo je to už zase jiný svět, jiný vibrace, který třeba už se nedají, nebo vědci nedokázali spočítat nebo najít kódy pro ty vibrace lásky. Je v tom rozdíl mezi stolem a citem, jakože třeba pocitem lásky? Jsou to jenom frekvence kódový? No, já se domnívám ještě, jako kdybychom se dostali k pojmu láska. Já rozumím, no, že ještě by bylo dobré třeba jenom rozlišit jakoby lásku. Já si myslím, že hodně se v tomto jakoby mate pojem jako biologické lásky, ta atraktivita mezi mužem a ženou, ale pak je prostě taková ta jakoby mystická láska. Zkusíme to mystickou, jestli bezpodmínečná. To je zajímavá otázka, protože já se domnívám, že na úrovni
vnímání toho, co prožíváme, každý z nás právě tady a teď, jo, tak na této jakoby, úrovni bytí, jo, jsou všechno vlastně, pochází z té platonské reality. Co my pozorujeme, je, že naše vědomí nějakým způsobem pozoruje matice čísel. Jo. Proto jsem říkal na začátku, že ty ajťáci mají jako k pochopení, co to je realita, taky obrovsky blízko, protože tady vědí, že vlastně, když pozorujete nějakou hru nebo nějaký film na monitoru počítače, tak tam někde běží prostě soustava jedniček a nul, nějaký ty matice se tam prostě sypou do těch procesorů a to vytváří zase nějaké jiné soustavy jedniček a nul, které se vysvítí na tom monitoru. A tam je právě to zajímavé. A teďka, kde vzniká ten obraz, tento vnímání té hry? Protože i na té obraz, když se podíváte na monitor počítače, tak tam zase svítí jenom jedničky a nuly, jo? A jak je možný, že vy tam vidíte prostě krásného prince na bílém koni? Jak je to? Kdo ho tam vidí, jo? To není ten počítač, který vytvořil ten obraz prince na bílém koni, to je právě to vaše vědomí, ale ten počítačový expert rozumí tomu kódu, jo, a tím se dostane možná k té hlubší, prostě, co to vlastně znamená, ten rozumí, jakým způsobem funguje vlastně to, co vlastně zobrazí, tak, jak bude interpretovat ty jedničky a nuly vaše vědomí, a protože zná tento kód, tak naprogramuje tu počítačovou hru, takže vy, když se pak na ten počítač díváte, tak vidíte něco smysluplného, rozumíte? Mm-hmm. Takže tam se už objevuje ta znalost toho kódu na úrovni těch počítačových her, ale zase to vědomí samo se dívá na jedničky a nuly a ty interpretuje svým způsobem. Tak vzniká ten mentální obraz, ale na tom monitoru zase svítí jenom puntíky jedniček a nuly. Rozumíte? Já to říkám. Rozumím. No, znamená to, že i náš mozek je nastavený na jedničky a nuly? I náš mozek jsou jedničky a nuly. To je to, co chci říct. Fakt. Že cokoliv. Vlastně sám? Právě, jako víte co, i dneska dokonce jsem našel nějaký oficiální článek, nebo respektive mainstreamový článek, kde se vlastně začíná uvažovat o tom, že existují jakési úrovně, jakoby i na psychologické úrovni se dá nahlédnout to, že jeden jakoby klasický pohled je, že já se dívám, já jsem skutečný a dívám se na něco skutečného tam venku, že jo. Pak je ten druhý pohled, pro který existují dokonce už i vědecký jména, nějaká retrospektiva, už si nespomínám, že vlastně se já skutečný dívám na něco neskutečného ve smyslu jedniček a nul a vytváří se u mě dojem, to vědomí vytváří dojem, že se dívá na něco skutečného. A pak ještě ten třetí pohled, že vlastně i já, i to, na co se dívám, tak jsou taky jenom jedničky a nuly. Ve skutečnosti vy se, jako ta moje představa, jo, kterou vy se můžete dívat na, že realita je jakási nekonečná matice, jo, čísel, protože všechny ty vibrace, můžeme říct, že jsou to čísla, dejme tomu jedničky a nuly. Proto ten geniální film Matrix, jo, že a teďka to vaše vědomí, jo, nebo respektive, co to je vaše vědomí, jo? Podle jako z toho mystického pohledu vlastně existuje jenom vědomí, jenom jedno vědomí a nic jiného než vědomí neexistuje. Jo. A teďka a to vědomí z mystického pohledu je vlastně ta prázdnota bez formy a bez obsahu, jo. Prostě prázdnota, která má schopnost vědomí. A mystici říkají vlastně ta prvotní myšlenka, já jsem, jo, je vlastně ta vlastnost bytí, je schopnost vědomí, které pak vytváří všechno ostatní. To uvědomění si prázdnoty, že já jsem, jo, tak vlastně generuje celé to myšlení, které pak vytváří ty matice, rozumíte? Rozumím. Teďka a to vědomí se dívá na tu matici a teďka vidí prostě, což je samotné to vědomí. Ta matice není nic externího, existuje jenom to vědomí, jo, z mého pohledu. A to znamená, že
ta matice je to, co, čemu my jsme mohli vlastně říct myšlení. A když se to vědomí dívá vlastně na to myšlení, tak se dívá prostě na ty soustavy těch jedniček a nul nebo čísel a cokoliv. A vlastně a ty interpretuje nějakým způsobem. Jo? A teďka jedna z těch matic může prostě nabývat, jakoby interpretovat sama sebe jako já. Jo? A získat vlastně ta forma toho matrixu, ta část toho matrixu může nabít dojmu, jo? Že je taky sama sebou, že taky já jsem, ale už to je omezené, už to je omezenější jakoby formě mé vlastní identity, jestli mi rozumíte. Znamenalo by to, že já jsem je 0011 nebo různě tak, že to je o nule a jedničce? Přesně tak. Mně to připadá ale nesmírně chudý. Je to úžasné. Co když existují vesmíry, které mají daleko víc kódů? No rozhodně existují a nemusí dokonce, já se domnívám to právě... To jim na nula nestačí na některé věci a třeba... Hlejte, to je prostě to, co jsem říkal o té platonské realitě. Tato realita vychází prostě, víte co, tam je neskutečný až jako nadskutečný si uvědomit, nebo pochopit, jak je možný, že vesmír se řídí matematikou. Jo? Že co všechno tady kolem sebe vlastně, tak jsou jako výsledky matematiky a dá se to jakoby matematicky popsat všechno. Jak je to možný? Jo? Einstein si kladl tohleto, myslím, že Einstein to byl, kdo říkal, že prostě jako ta nejúžasnější záhada, jako vůbec, co si kdo dokáže přesadit, jak je možný, že se vesmír řídí matematicky. Jo? A to podle mě vychází z toho, že prostě na začátku je jakási, já tomu říkám platonská matice, víte, když se použijou metody kvantové fyziky, jo, tak se dá tohleto trošku jako i implementovat do té filozofie, že na začátku je nějaká matice, operátor, myšlení a podobně, jako to je trochu technická debata, ale když si představíte, že na začátku je nějaký ten zdrojový kód, jakoby, který vlastně jenom říká 1 + 1 = 2 a to je celý. Jo. V podstatě jako něco v tomhletom smyslu by jako stačilo, aby vznikla ta realita do té komplexnosti, tak jak ji máme dnes, se vším tím velkým třeskem a kvantovou fyzikou a koronavirem a já nevím čím vším. To všechno vychází z toho 1 + 1 = 2. A teďka, co je pro vás zdrojový kód? Mluvil jste o zdrojovém kódu. A ten zdrojový kód podle mě, jo, může být nastaven tak, jak my to vnímáme. Jo? Myslím tím tu platonskou, jakoby ty platonské ideje, ten počátek těch abstraktních ideí, že prostě existuje nějaká, jakési čísla, který mají jistý vlastnosti, ale dokážu si představit, že takových jakoby platonských matic taky existuje nekonečně mnoho a lišej si, jo. A ty generují úplně jiný světy, rozumíte? A teďka v mystických zážitcích jako se dá podle mě dobře nahlédnout, jo, že vlastně já jsem strávil nedávno, v listopadu jsem byl týden ve tmě, a protože se celou dobu soustředím jako na tyto otázky, tak mi to tam prostě přicházelo taky úžasně. Prostě v jisté chvíli se vám začne ztrácet hranice mezi úrovněma vědomí. To znamená, že vám se třeba zdá sen, jo? Ale z toho snu se probudíte do jiného snu. Jo? A z toho snu se probudíte jakoby do reality skutečný a najednou si uvědomujete, že sedím v té temné místnosti, tam jako jsem to já teďka, to, co prožívám, ale současně prožívám i ten sen, jo. To znamená, že jsem v té tmě, vidím, že nic nevidím, ale současně mě před zrakem běží ten sen, který se mi jako zdál předtím, když jsem byl plně v tom snu a najednou vlastně začnu existovat, si uvědomoval jsem si tedy, že existují v těchto dvou, někdy i třech realitách současně. A to vědomí to stále pojímá, chápu protože, to. Protože to vědomí má jakoby striktně oddělené, za normálního stavu má striktně oddělené úrovně jakoby vědomí, podvědomí, rozumíte, nadvědomí, které spolu komunikují, ale ne tím způsobem,
jak my jako komunikujeme mezi sebou. V vidělém stavu jsou vlastně ty podúrovně vědomí nám nedostupný. Já nechci fušovat do řemesla. Jakoby paralelní světy. Jasně, ale nechci fušovat za psychiatrům, psychologům a Pierrovi a podobně. Pierre Lachaise je v tomhle to mnohem větší odborník, víte, ten má to Junga na studovní. Ale já to chápu tak, že prostě jsou ty na úrovně, jako to naše denní vědomí je striktně oddělený a my prožíváme vlastně jenom tu jednu realitu jakoby vědomně, jo. Jenže tady v těch jako stavech toho, v těch jako pozměněného stavu vědomí, což se v té tmě si myslím, že je naprosto nejdokonalejší prostředek, jako, a to mě fascinuje, je to tak jednoduchý, stačí se prostě zavřít, zasnout, vypnout a vydržet to týden, rozumím, nebo pár dnů, jo. A nemusí se nikam jezdit do Jižní Ameriky na Ayahuasku a podobně, to si myslím, že tohle úžasný zážitek, který bych každému hledači odpovědí na to, co to je realita, doporučil. A ta kvantová fyzika nám vlastně začala ukazovat, že ty racionální, jakoby ten logický způsob přístupu k realitě, k objektivní realitě, není tak úplně jakoby udržitelný. Mm-hmm. Nakonec to pak ukázala a matematika sama našla svoje vlastní meze ve smyslu Gödelovy věty o neúplnosti. To znamená, že vlastně jakýkoliv logický, racionální systém vlastně taky musí stát na nějakých axiomech, které prostě vedou k rozporům a podobně. Takže vlastně to 20. století nám ukázalo jakési hranice, jo, kam se dá dojít prostě jakoby racionální myšlení. A mystikové to prostě říkají už 10 000 let. Jako tu skutečnou podstatu prostě tu vám nikdo ani já nedokáže zprostředkovat a vysvětlit pomocí slov rovnic nebo výpočtu. Jo. Ta skutečná realita, ta skutečná podstata, ta se dá jenom zažít. Jo. Ta už nelze jakoby sdělit, že prostě budeme vychovávat děti tak, že jim vysvětlíme, co to je realita. Jo. Naštěstí to tak nejde. Jo. My ty děti můžeme víc k tomu, aby byly dostatečně otevřený, aby si to zažili sami a pochopili. Jo. A ještě jsem jednu jako myšlenku k tomu, co jste tam zmínila prostě ten, na začátku někdy, že ten, jako ta platonská matice, jo, ten platonský matrix, který formuje jakoby tu realitu tak, jak my teďka jako vnímáme, s pocitem, že ji vnímáme stejně, jo, tak ta je vlastně taky jakoby to je jenom jistá forma, která se taky může změnit a právě v těch mystických vhledech, jo, je vidět, když se člověk jakoby dostane, když se mu jakoby to vědomí rozšíří, tak najednou začne vnímat jakoby i ty paralelní reality, které jsou prostě úplně jiný a dokonce se zdá někdy až strašidelný, jestli se dá vrátit tady k té jedné konkrétní, která je vlastně jakoby obrovský, nepatrně malej výsek z celého toho, z těch možností všech těch různých realit. Jo. Takže jako v tomhletom smyslu ani tahle realita prostě není nic jakoby absolutního. Tak. V Matrixu bylo moc hezky vidět, že vlastně ten stvořitel, který tvoří reality, měl tam hodně monitorů a ty reality sledoval, že jo, paralelně. Takže nabízí se otázka, kdo tvoří ty reality. Dejme tomu, že u nás v našich realitě další reality tvoří ajťáci. Kdo vytvořil naši realitu a kdo tvoří další a další reality? Zabývá se tím taky věda? Kdo jasně, je tvoří? Kdo jasně, je ten programátor? Jasně, už třeba Židé jim říkali Elohimové, to jsou vesmírní programátoři. Známe ty programátory, jasně, kdo vytvořil tuto realitu? My samozřejmě, jako, aby jsme, jako, je třeba připustit, si myslím, to, co já říkám, není samozřejmě jakoby nějaký oficiální vědecký pohled, jo, takže věda samozřejmě, jako ty programátory jsou, je spousta, jakoby bych řekl,
jako kapacit, které tímto směrem taky jako se zabývají. Jsou jakoby v mainstreamových časopisech vychází články o tom, že vlastně to, že realita je jakýsi jako počítačový program, tak vlastně nelze vyvrátit nějaký, jo? Ale nejde to snad teďka nějak, jako nevím, ani dokázat, jo? Ale kvantová fyzika sama pracuje jako s těma multiverse jako s těma paralelníma realitama, takže to jsou všechno jakoby možnosti, které se uvažují nějak oficiálně, ale myslím si, že ten jako ta otázka, jako kdo naprogramoval tuto realitu, ano, a jak, tak si myslím, že jako možná je to dobrá otázka a možná ani nemusí být tak úplně dobrá ve smyslu, že co si myslím, že je podstatný, jo, a o co podle mě se hraje i ta hra jako poslední dobou, jo, to, co se děje vlastně v dnešní společnosti, je podle mýho názoru obrovská transformace a jedná se o to pochopení toho, co realita skutečně je. Vy jste mluvila o roli oběti, že lidi vlastně začínají chápat, že vlastně oni sami nějakým způsobem jsou tvůrci té reality. Stejně tak, jak já jsem, když jsem mluvil o té renesanci, že kolik vlastně, co nám všechno umožnila ta, jako ten technický pokrok s tím, že nikdo z nás nemusí otročit jakoby na poli, že aby jsme vůbec měli co jíst teďka. Vlastně jídlo se dá vytvořit pár jako dotykama na displeji mého počítače, na mého telefonu, rozumíte, jo? Takže to všechno je úžasný, ale je třeba si uvědomit, že ta hra vlastně dneska se děje, že jako vytvořilo se cosi jako úžasného, jako byla to jedna fáze renesance, ale už dochází prostě k velkému pnutí, bych řekl, toho, co realita skutečně a tak, jak to vnímáme, jo. A to podle mě vede jako k nové vlně transformace, jakoby uvědomění si toho, co realita skutečně. A teďka otázka, jestli to někdo programuje a kdo to programuje. Si myslím, možná není úplně tak jako důležitá, proto podle mě... Možná už za 30 let, no, až tady sejdeme, budeme vědět. No, já si myslím, bude že... Bude nám známo, kdo to přesně je. Možná máte pravdu, ale řekl bych, že mnohem důležitější je zatím teďka, nebo si uvědomit vlastně, co ta realita je, že to pochází nějak jako z toho, z těch věmů toho vědomí. A když se zamyslíme pak, co to jako vědomí je a vezmeme v úvahu i to, co o tom už 10 000 let vypráví jako mystická nebo alchymistická škola, která říká prostě, že vědomí je nějaká prázdnota, pak ten akt toho uvědomění si, že já jsem, je vlastně ten esenciální bod bytí, že jo. To bytí je právě proto, že já si uvědomuji, že jsem. To je jediné, co vlastně je, to je to bytí, které pak jakoby vytváří prostřednictvím myšlení ten matrix. Jo. Teďka, takže z mého pohledu já bych řekl, že ten programátor, jo, je to samotný vědomí. Jo. To samotný vědomí vytváří vlastně ten program i ty programátory, ale na úrovni toho chápání toho kódu, jak to funguje, jo, tak já jsem kód, který jsem částečně si napsal já sám, ale z velké části mi ho napsal někdo jiný. Stejně tak jako tahle realita je realita, která si napsala kód sama, ale částečně někdo jiný. To znamená, že tam jsou skutečně jakoby úrovně, dřív se tomu říkali... Hierarchie, dřív se tomu říkali božstva, že jo, ano, Bůh, ten. Takže dneska se to třeba dá vidět trošku jakoby z toho jiného pohledu těch, jako, těch zdrojových kódů, nebo vlastně ten zdrojový kód je sám ten programátor, rozumíte? Ano. Ten zdrojový kód sám už je ten programátor a můžeme tomu říkat Bůh nebo programátor. Ty strachy právě, jo. Tam si myslím, že je ten, a ten základní je prostě strach ze smrti, jo, a ten se nám nějak jako snaží nějak, jakoby teďka ta doba nějak jako vnutit, že jo, a nějak ho programovat, ale ve skutečnosti
ten strach ze smrti je podle mě to nejdůležitější. Právě, jste, jak jsme se bavili, jako změna toho přístupu, nějak ten paradigmatický pohled, je to k něčemu dobrý? Jako právě proto, když si člověk uvědomí, že vlastně všechno je to jenom vědomí a že vlastně i ta smrt je svým způsobem jakási jako konstrukt, program, iluze. Jo? A jakmile se vlastně, a to nejdůležitější, co vlastně v té nové renesanci podle mého názoru je, je zbavit se strachu ze smrti, která vám otvírá obrovským způsobem jakoby dimenze vědomí. Rozumíte? Moc dobře. Nové dimenze vědomí. No. Já vám nesmírně děkuji za nesmírně zajímavý rozhovor. A jestli vám to nevadí, pozvu si vás mnohem dřív než za 30 let. A já nejraději bych ještě letos, ještě nejraději bych co nejdřív. Jasně. Jestli vám to nevadí. Můžem se třeba pak... za měsíc, za dva měsíce. Určitě. Že bychom pokračovali, protože já mám na vás tolik otázek a myslím si, že diváci též. Tak jestli vám to nevadí, já se vás zase brzo pozvu. Určitě, pak příště si můžeme popovídat o tom, o rozlousknutí těch kódů, jak vlastně ty kódy fungují. Výborně, ano. A o rozlousknutí, jak můžeme v sobě rozlousknout kódy strachu třeba. Přesně tak. Abychom si sami mohli pomoct. Moc děkujeme.